all my shit off there. Ale sa jela, přivážem to rovno. Tam najdu nahoru. Na to sedím. Hůka si běhala. Zapíchni tam ten. Já. A to sa kop. Magor! Máš se strach? Jako lehce se zaleknul. Lehce se zalepotil. Co Ruská jadě. Nebo to jsou ty, ale. Na krajíčku. Na krajíčku. Na krajíčku. Teď jsem z čelička. Dobrý nápad, já byl. Ale. Zdraví. Zdraví a ku prospěchu. A já právu nechci růmu. Ne. No, jako mám asi noc. Já jsem hodně agrobigentil. Zdar
Zdar. Už bych doma nebyl, vole. V životě, vole. Kdybych jenom jezdil a jezdil, vole. Vždycky bych zastavil v práci, udělal bych si všichni, abych doprdil. Já, vole, přeskočíkač, vole. Jo, potom tě naklepu přeskočíkač, vole. Influencerský, vole. YouTube money. Já dneska usnu, jako jde. Já mám malý, že sedím v sedočce. Jo, to vej. Jo, procházku, no. Ale tady máš ten ten. Jo. Záru každou páně, ale. Píčo, to se mi do loupu, to je. Tam ty si taky zajezdili docela dlouho. Tři kolečka jedou do píči, vole. Má sedmice. Vidíš, to je každý vychyná. Tam fakt jde tady. To je fakt jde. Můžeš běhat to? Jo. Řekni pak klíčově, vole, běž vždycky na tráť, vole. Nemůžu můžeš vydat záběry, ty vole, to je chytnej. Co? Podle. Už po trošku vyjmená, jo. Ale ty buchty jsou opravené. No ne, říkám, vole, kudu, ne, to se platí sama.